žil. Šodit rychle 20 kil. Nejsem ten typ sportovní, mám tím problém zásadní. Jak toho ale dosáhnu? Po činkách já nesáhnu, snad na chatu mi poradí. Chytré hlavy všechno ví, oh yeah. Yeah, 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 yeah. Čas kontroly už se blíží, dostávám se do potíží. Nechci zklamat doktora, v tomhle on je potvora. Posilovnám, kam jiní míří, vyhýbám se jak čert kříži. Někdo mi však poradil, než rád chodit, už mám cíl.